několika výstupech, které jsem z této antarktické výpravy už dával, ať už jsem na YouTube nebo třeba někam do rádia, jsem si pochvaloval, jak Antarktida je pro mě takové poslední stanoviště předtím, než člověk opustí planetu Zemi. Že to má už nejblíž jiné planetě, má to nejblíž kosmu. A vlastně jsem si ani neuvědomoval, jak jsem se rouhal a jak vlastně nakonec teďka na závěr celé té výpravy mám možnost to celé zažít ještě úplně překročeném způsobu. Já jsem si pochvaloval, jak se na nás nedošáhne covidové třeštění, jak se na nás nedošáhne internet, Facebook, jak prostě odtud není možné odeslat ani fotograf. To jediné, co technologie umožní, je právě takovýhle telefon a satelitním telefonem, jaký natáčím právě teď. No a doběhlo mě to úplně úžasně, protože ve chvíli, kdy jsme se dostali z jižního polu, po dvou dnech na jižním polu, sem na základy do New Glacier, tak zpráva, kterou jsem se dozvěděl, je, že vlastně neexistuje posádka ani letadlo, které nás dokáže dostat z Antarktidy zpátky do Jižní Ameriky. Proč neexistuje? No, protože piloti a letušky onemocněli covidem. Takže najednou pro nás byla informace, že nejdřívější okamžik, kdybychom se mohli dostat z Antarktidy do Jižní Ameriky, je 9. nebo 14. ledna. A tak vlastně ty tady zažívám tu izolaci už jako v pravém slova smyslu, protože nejsem schopen se v podstatě s někým spojit, nejsem schopen získat žádné jiné informace, než jaké mi zprostředkují jenom lidi tady odtud ze základny. A tak si mám možnost přemýšlet o tom, jak se asi cítili třeba členové závým švédské polární výpravy Norrenského Uda, kteří byli nuceni strávit celou zimu Antarktidě a na začátku si to vůbec neplánovali. Já si říkám, tak u mě se to týká několika lidí, u ní se to týkalo opravdu celých měsíců, celé polární zimy a hlavně oni vůbec netušili, jestli se někdy dostanou zpátky. Já tady zase vím, že mě potká poměrně rychle. A asi tak jediná informace, která mi přijde jako zajímavá pro vás, jednak si zkuste pomyslet, jak byste trávili čas, kdyby se vás něco takového potkalo a jak tomu dodám, jak teda ten čas trávíme my. Jedna věc je, že tady naštěstí mám počítač, který jsem měl na základně a čekal tady na mě, až se vrátím z Hondvinsu i z Jižního polu, takže pracuji na dvou knížkách, pracuji na knížce, na knižní podobě Stehlíkova kurzu moderní dějin, který jsme natáčeli u mě na YouTube a také pracuji na vybraných rozhovorech o přístupu k životu, ať už s českými nebo se světovými osobnostmi. Takže já tady té práce mám havaděj a vím, že i kdybych tady měl být, nedej bože, do toho 14. ledna, takže to pořád ještě nebudu mít hotové. Kromě toho, každý den, pokud to dovolí počasí, tak jedeme na nějakou malou exkurzi, na malinkatý výlet tady někde po okolí, takže vlastně poznávám Antarktidu každý den o kousek dál. Dále tady máme archeoložku Karol, která má nesmírně zajímavé přednášky o polární historii a o polárním objevování Antarktidy, takže to si každý den dobnávám jako úžasnou nádhernou jednohubku. A taková poslední perlička, která se týká dneška, tak vlastně zkazilo se počasí, fouká poměrně silný vítr, který má teď nějakých 35 uzlů a během noci by se měl až zdvojnásobit, což už je poměrně silná bouře, takže vím, že ještě dnes, až půjdu spát, tak si budu kompletně balit věci, protože případ, že by nám bouře odnesla stan, tak musíme být připraveni se okamžitě obléknout, musíme být připraveni tu situaci nějakým způsobem řešit a hlavně se nám nesmí stát, že by nám ta bouře rozfoukala veškerou naši výbavu všude po okolí a bychom tady pak klepali kosu. Takže ať už dneska budete dělat cokoliv, myslím si, že aspoň máte, můžete si říct, že máte výhodu, že se nemusíte chystat na to, že by vám bouře sebrala střechu nad hlavou. Mějte se krásně a zase bych se ještě před návratem domů zkusil ozvat. Ahoj, tady Petr z Antarktidy.